Tak, chtěli bychom vám ukázat jízdu na tábor. Prutr žmračen jako prase. Už to začíná. Tak, osádka je veselá zatím. Je krásně, svítí sluníčko. Už jsme vyrazili na tábor, jo? Tak jsme zastavili, vzali to my. Protože tady, se, tady prostě nevidíš přes ten dým. Tam jsem si nezadal. Tam prostě ten směr, když jedeš, tak tam. Nádherné mraky. Nádherné mraky, protože jak se vidí a pod vodou. Stěrače nestíhají.